Já jsem přinesl tohle zvláštní, milé, krásné sáčko. Já jsem přinesl tuto košili, kterou jsem mnohokrát během představení propotil a posléze jí manželka vyprala. A tuto sadu exkluzivních kravat, které jsem mnohokrát propotil, ale nikdy nevypral. Ale to je dost děravý, koukám. To je příběh toho saka. Hele, a košile vzácná. A pět kravat na co? Pondělí, úterý, co ještě teď pátek? Já jsem poznal jenom čtvrtek. Aha, a to je pátek. Já jsem si domyslel. Dejte svému životu hvězdný rozměr. Koupí věcí, které nám darovali naše celebrity, pomáháte lidem s poraněním míchy. Podpořte svým nákupem unikátní projekt Hvězdný bazar. Hvězdný bazar. Fair nákup.